Ahoj, tady Michal Prokop a mám pro vás 3 zprávy. A ta první je, že podzimní blinduro se pojede na Plešivci. Přesně tak, Trail Park Plešivec. Ale nebojte se, bude to klasický blinduro. S hardcore blindurem to nebude mít nic společného, jenom ta lokalita tady v Trail Parku Plešivec je stejná. A druhá zpráva je ta, že podzimní blinduro jsme museli přesunout na poslední říjnový víkend na 26. a 27. října. Takže ten původní termín začátek října neplatí. Pište si do kalendářů 26, 27 říjen. A za třetí, díky tomu, že se termín posunul na konec října, znamená, že 28. října, což je státní svátek, se bude na Plešivci uzavírat bajková sezóna. Pojede poslední lano a všichni účastníci blindura budou mít 50% slevu na lanovku. Takže když si budete chtít prodloužit blindurácký víkend, můžete zůstat do pondělí a společně si zajezdíme na laně, už nebude žádný šlapání, užijeme si pěkný den.